Tak já konečně letím na sraz komiksových fanoušků. Na místo, kde společensky podivní mohou být společensky podivní. Ale ve společnosti. Jo, a já konečně uvidím, jak by vypadali mý oblíbení hrdinové, kdyby to byli upocení nerdi. Škoda, že jsme si nemohli dovolit sedadlo pro Kate. Tohle je drahá společnost. Určitě je v pohodě. Lucy, proč se to letadlo třese? Vypadáme, spadneme, umřeme, pomoc! Klid, Bene, nebuď vyděšený jak kotě. To nechápu. Jen malá turbulence, to je přirozené. Víš, co ještě přirozené? Smrt, nevyhnutelná smrt, když se tenhle obrovský pták zlítí, vždyť ani nemá křídly. Promiňte, tady můj kamarád má strach, že letadlo padá. Mohla byste ho trochu ujistit? Samozřejmě. Nebojte se, pane. Letadlo rozhodně padá. Vidíš? Počkej, co? Počkat, nebudete zraněni. Protože budete mrtví. No jo, vypadá to, že nám došlo palivo. Je to tak trapné. Jo, a nemohla byste něco udělat? Já? Ne, to ne. Ale kdybychom si třeba mohli dovolit víc paliva... Cože? Máme v katalogu spoustu pěkných věcí. Jsem s tím. Tak počkat, tohle je vykořisťování. Vážně? Já myslela, že vydírání. Ale nebude fungovat. Bude, vezmu si tu panenku letušky. Skvělá volba. Taky máte rádi letací letušky? Větrnou Wendy mám nejradši. No, nechte si ji. Větrná Wendy! Jsi můj sladký vánek. Nikdy předtím v životě mě nic nepřitahovalo více. Větrná Wendy. Ale ne, zase nám došlo palivo. Když jsme si koupili tu věc? Co na to říct? Palivo je drahé. Další věci nekoupíme. Ale jo, koupíme. Vezmu si tu kozačku. Ruční tašku. Vlasový sprej. A sluchadla vibračního baséna. Štětku na záchod, stoličku, područku. Karta zamítnuta. Vypadá to, že vám došly peníze, ale máte všechny naše vizuální hříčky. Zaplatili jsme na dost paliva? Ano. Tak na 2 vteřiny. No to mě podrž. Lucy, co teď? Hele, kolik stojí ty padáky? Ty nejsou na prodej. Jsou zadarmo. Skvělý. Počkat, ne. Přineste mi účet, prosím. Nebo ne. No a je po komiksovém srazu. Tolik peněz, co jsme vyhodili za kraviny. I když to zní jako komiksový sraz. Hele, proč má ten padák terminál na karty? Pro další užití padáku vložte kartu. No to snad ne. To nebylo tak zlý. Ahojte. Hello, my son. Hazel, there's a man in the living room, and he says it's my dad. No, he's a preacher. My dad's a preacher? A žer.